Zdar tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco k projevu Gréty na summitu OSN a něco k té ideologii toho klimatismu a tak dále. Tak jdem na to. Tak jak vidíte, mám zase ten streamovací setup. Jiný možnosti teďka nemám. Pokud vás tomu zajímají důvody, mrkněte se na moje předchozí video. Takže trošku horší zvuk, obraz a tak. Ale to nevadí, snad to bude poslouchatelný a zároveň to bude i stručný, protože už to točím po třetí a to téma chci nějak zpracovat a vždycky se zaseknu a teď to ani nemůžu stříhat, takže to musím dát na jeden záběr. První, co chci říct, je něco k tomu projevu té Gréty a pak něco obecně k té ideologii a k těm rozbouřeným dvou táborům, který jsou jedny pro, jedny proti a tak. Tak jo, nejdřív ten projev. Já nevím, jestli jste ho viděli, slyšeli. Můžeme se tady kousek pustit, abyste měli trochu příklad. This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you! Tak, necháme si běžet na pozadí. Já se o toho směju, protože už to vidím po několikátý a hlavně jsem si vzpomněl na nějaký memes, který už vznikají na základě tohohle projevu. Já chci k tomu říct to, že prostě mně se ten její projev strašně líbí, já jsem s ním spokojený. Ale ne z důvodu, že bych byl nějaký fanatický bojovník za záchranu klimatu a nebo obdivovatel Gréty. Jako, taky jsem na straně těch, co věří to, že si ty změny klimatu dějou, že s tím můžeme něco dělat a měli bychom. Zároveň ale vnímám i to, že jsou nějaké kritiky vůči IPCC, že ty jejich jako zprávy jsou přehnané, i to ty představitelé jako přesvědčili nebo jako řekli, jo, že někde trochu přehánějí a přefukují to, aby to mělo ten správnou, jako správnou notu, aby to správně zarezonovalo a lidi opravdu jako něco dělali. Je to prostě nějaká ideologie a tak. Jo, ale mně se ten projekt prostě hlavně líbil kvůli tomu, že to je prostě super mediálně marketingová věc, jo? Protože já to vnímám, tu situaci tak, že ta Greta už je teď strašně profláklá a teďka byla pozvaná na ten summit, jela tam tou lodí, že jo? Myslím, že tam ono? Jo, asi jo. A byla tam takhle pozvaná a měla tam přednést nějakou řeč, jo? Ale vlastně ona už je strašně známá, profláklá. Takže kdyby tam řekla něco suchýho, což je ta druhá část toho projevu, která tam teďka běží, že vlastně cituje nějaký statistiky a tu zprávu IPCC, tak by to nikoho nějak jako nezajímalo, jen by to taky jako propůlo a nikdo už by to neřešil. Takže místo toho, ona měla ten úvodní prostě emotivní extrémní část, která prostě teďka všichni se o ní vlastně baví a strašně jako zarezonovala a dodala jako novou vlnu celému tomu tématu té Gréty. I když samozřejmě ta část je přehnaná, jo? Že prostě lidi teďka zas tak jako neumírají kvůli těm změnám, to až za 12 let přece ty ekosystémy taky ještě nějakým způsobem držej. A tak jo. Zároveň jsem slyšel kritiku toho, že to vlastně nějaký jako herecký projev. Ono je jasný, že ona už jako to nedělá všechno sama, jsou za ní nějaký lidi a to nemyslím nějakou zelenou lobby nebo nějaký prostě globalisty, který prostě jí platí jako loutku, která má jakoby prosazovat nějaký business zájmy, to jsou pro mě prostě bláboly a konspirace. Ale zároveň za ní stojí prostě nějaký tým, který ji podporují, stojí za ní nějaký další lidi a určitě ten projev nějakým způsobem připravovali. Ale takže proto to je nějak možná takhle postavený, ale zároveň to, jak ona to tam říká, ty emoce jsou z mého pohledu autentický, protože prostě ona, jelikož teda má ten Aspergerův syndrom, je autistka, tak autisti jsou taky vyznačený tím, že jsou hodně emotivní a hodně se právě ponořejí prostě do nějakého tématu a až jakoby fanaticky. A ona to takhle přesně prožívá, takhle se vyjadřovala, když s ní byly nějaké rozhovory už dřív, že prostě ona, když se dozvěděla o těch problémech a o tom globálním oteplování, ohrožení klimatu, tak jí to prostě úplně strašně jako sebralo a strašně se prostě do toho musela položit, proto začala stávkovat. Takže ty její emoce u toho jsou opravdu a ona fakt věří tomu, že jsme na počátku prostě toho vymření, takže za ní to autentický je. Ale na druhou stranu je to prostě
nějakým způsobem kalkul, který může nějakým způsobem zafungovat. Ale právě kvůli tomu se mi to líbí, že to prostě takhle zarezonovalo a všichni na to teďka reagují na to, ať už český politici, ODSka, kde ty jednotlivý ODS, nějaký lidi z ODS se vyjadřovali k tomu, jak ta Greta, jak je moc polarizující a prostě fanatická, extrémní a tak. A dobře se přel Kalousek, který jim řekl, jo, já jsem na těch summitech OSN viděl mluvit různý diktátory a lidi, kteří jsou zodpovědní za smrti jejich občanů a prostě pak jakoby taky jako lidský zrůdy. A nikdo nehnul skoro ani brvou, nikomu to nevadilo. A teď tady udělá takovýhle projev, který je z části prostě marketingový. Udělá 16-letá holka a všichni jsou z toho úplně jako vyplesklí, jo. Jestli jsou jako ty lidi normální, že se nechají jakoby tímhle takhle vytrigrovat. Nebo na to reagoval Macron, Trump na to reagoval. Ale všichni prostě na ní nějakým způsobem reagují a brání se tomu, ale jakmile prostě na něco takhle reagujete, na nějakého útočníka dá se říct, tak už jste prostě o krok pozadu, už jste v defenzivě. Takže tohle byl od té Gréty a toho jejího týmu prostě super krok, že vlastně zase o krok napřed a přinesla do toho trochu vyčpělého tématu té Gréty prostě nějakou novou vlnu a nějaký nový téma a znovu ta debata prostě mohla ožít. Takže z tohohle hlediska ten projekt je super. Druhá věc, co k tomu chci říct, já jsem si plánoval jako spoustu věcí, co chci k tomu říct, ale tohle jednu věc řeknu. Jo. Já jsem říkal, že už, že jakoby taky jsem na straně těch, co se o to klima bojí a myslím si, že by s tím jsme měli něco dělat, ale zároveň jsem i vystavený a sleduju ať už komentáře pod svýma videama nebo od kolegy z práce prostě tu klima skeptickou jakoby linku, kde se kritizuje ta zpráva IPCC, kde se kritizuje třeba ten konsenzus 95% vědců, který je založený na nějaký metaanalýze studií a ne, že se prostě někdo vyptával všech vědců, jestli něčemu věří nebo nevěří. Jo. Ale zároveň si myslím, že ty fakta tam prostě jsou. Takže, protože mě ta klima trochu zajímá, tak je podle mě hodně důležitý to, aby když to člověk řeší, tak by měl hlavně začít u sebe. Jo. Proto já i točím tohleto video, protože já mám video o Grétě, už mám asi dvě videa nebo tři, a jedno z nich je o té fotce z vlaku, kde sedí Gréta a jí z těch plastových misek. Jo. Takže to jí přesně kritizovali, že ona bojuje za to klima, ale sama prostě osobně takhle používá plasty a je strašně jako neekologická. Jo. To samý ta plavba lodí, že pak ten její tým letěl letadlem a tak. A tohle se na tom kritizuje. Takže by každý člověk měl začít u sebe. A platí to, že pokud chcete začít u sebe, tak máte tři hlavní jakoby, věci, kde můžete vlastně dost snížit ten dopad na to životní prostředí. První věc je nejezdit autem, nebo nejezdit moc autem, což já zrovna nedělám, protože prostě dojíždím do práce, protože tam nejezdí vlak. Kdyby jezdil vlak, tak se dost jezdím vlakem, no bohužel. Nelítat letadlem, což má taky nějaký dopad, ale zároveň jsem vlastně dneska četl, že už se začínají prodávat jako nějaký odpustky na letadla, že můžete zaplatit jakoby něco, jak jsou ty emisní povolenky, tak vlastně, že jsou nějaký neziskovky nebo nějaký firmy, které nabízí, že vy jim jako zaplatíte, jsou domluvený s těma aerolinkama, takže je to propojená služba a ty peníze, co zaplatíte, tak jdou na nějaký zelený projekty typu vysazování stromů a tak. A neměli byste lítat stromem. A třetí věc je veganství, že jo? A rostlinná strava, protože prostě živočišná produkce, obecně ta i živočišná strava, tak vlastně je taky způsobuje velký dopad na to životní prostředí, ať už na spotřebu vody, země, ale i na skleníkové plyny a tak. I se to teď říká, že by se mělo jíst méně masa, ale obecně ta rostlinná strava je v tomhle mnohem ekologicky úspornější. I když se ty věci třeba dováží, tak je to furt lepší než prostě maso, který se taky z velké části dováží. Jo. Takže pokud chcete osobně pro to něco udělat, máte tyhle ty tři možnosti. A další věc, co chci říct, protože se hodně řeší, prostě, že to je jakoby taková nějaká ideologie a tam je ten velký strach, že prostě je tady tenhle ten klimatismus jako nějaká zelená nová lobby, která prostě chce změnit naše světové pořádky. Ale mně se líbí ten přístup, co jsem taky teď slyšel v nějaký diskuzi, že vlastně ten nový biznis, který zatím stojí, a mně to přijde přirozený, že tam je prostě nějaká lobby, stejně jako uhelná lobby, a nevím, naftová lobby, tak je stejně tak i ta zelená lobby nebo obnovitelné zdroje a tyhle ty technologie nové. Ale že to není prostě převrácení toho světa na ruby, ale že to jsou právě nové technologie, že to jsou prostě inovace. A tady přesně si říkám, že my vlastně nevíme, nebo já to taky sám nevím, jestli
ty varování jsou pravdivý, jestli jsou pravdivý tak moc, jak se to říká, že za 12 let prostě začne hromadný nějaký vymírání, nebo třeba nezačne, že my vlastně nevíme, jestli to je pravda nebo ne, tak jak se v tuhle chvíli máme zachovat. Ale já si myslím, že vlastně v rámci téhle ideologie, pokud mají pravdu ty klimaskeptici, že se vlastně nic moc neděje, že to jakoby zvládneme, tak celá tahle ta zelená snaha, to zelený lobby, tak není zas tak na škodu, protože přináší prostě inovace, přináší nové technologie a přináší to zlepšení třeba lokálního životního prostředí, že nebudou prostě zasmogovaný města, protože tam nebudou puštěný ty auta, co prostě smrdějí, že? Takže to přinese tyhle ty inovace. Rozhodně se nebojím toho, že kvůli tlaku na elektromobily prostě se zhroutí jakoby ekonomika nebo elektrická síť, protože přeci ty firmy si nevykopou sami ten vlastní hrob, jo. Prostě se přeorientovávají na nové technologie, které se budou zefektivňovat. Teď jsem četl článek o tom, že snad z konopí se dají dělat nějaký baterie, které jsou výkonnější než ty litiové baterie, co jsou teďka. Takže prostě i kdyby ty skeptici měli pravdu a ten strach z té změny je zbytečný, tak stejně nám to přinese prostě inovace a čistější aspoň lokální prostředí. Ano, nebo naopak mají pravdu ty klimatici, ty, co varují před tou klimatickou změnou, a v tu chvíli je dobře, že to teda řešíme a že se snažíme s tím něco udělat, aby jsme ty dopady zmírnili. Jo. Takže já na celém tomhle nevidím nic hroznýho a myslím si, že jakoby jdeme správnou cestou. I když samozřejmě platí, že ty hlavní znečišťovatelé jsou hlavně třeba asijské země, jo. A tom si zase myslím, že když my chceme jakoby je přesvědčit o tom, aby oni zpracovali na tom zlepšení toho klimatu, tak když nezačneme sami u sebe, tak jako těžko je budeme o něčem přesvědčovat. Ale když ukážeme ty výhody té zelené ekonomiky, tak oni se tomu taky třeba přizpůsobí a minimálně to zlevní tu technologii jako takovou a oni tam můžou prostě začít používat a tak. Takže jo. Tohle je to moje video, k tomu jsem rád, že se mě ho podařilo dokončit. Napište mi do komentáře, co si myslíte o projevu Gréty, jestli byla to strašně extrémní, jestli vás odradila. Jo, to se taky říkalo, že vlastně to mohlo odradit ty umírnění jakoby lidi, kteří za to klima taky bojují, ale nejsou takhle extrémní. Tak vám vzkazuju to, jenom že to byl prostě jenom mediální marketingový výstup, který měl zarezonovat v tom vyčpělém tématu. Jo. A není potřeba to brát nějak prostě vážně a nechat se tím prostě nějak jako rozhodit, vytrigovat, jak ukazuje teďka český světový politici. No to je jedno, takže co si myslíte o tom projevu, co si myslíte o té ideologii a o tom, jestli souhlasíte se mnou, že ať už má pravdu ta jedna nebo druhá strana, tak jdeme prostě správnou cestou, ne? Nebo ne? Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud vás to zaujalo, tak se a jste tady nový, podívejte se na moje předchozí videa. Uvidíte, co jsem točil a jaký témata budu točit i do budoucna a dejte odběr. Můžete se podívat na můj Facebook, kde dávám nějaký zákulisní takové věci občas, nebo na můj Instagram, kde jsou takové spíš osobní fotky a tam se můžeme i třeba nějak pobavit. Teď mi psal nějaký pán na Facebooku, jsme měli takovou výměnu zpráv, kde se mě ptal na nějaký téma, takže to já jsem tomu otevřený a rád s vámi podiskutuju jak v komentářích, tak i třeba na Facebooku. Tak jo, to by bylo všechno. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak jsem to dal. Několikrát jsem to točil, chtěl jsem říct různé věci, měl jsem spoustu poznámek, ale stejně v tomhle tom streamovacím setupu je nejlepší, když to jedu nějak z hlavy, no. Koukám se na sebe tady do webkamery a je to. Tak jo, tak čau příště.